Čauky, já vás vítám u nového videa. Netradičně začínáme v koupelně, protože a jelikož jsem vám slíbil, že si ukážeme v dalším videu ty produkty Canoru. Takže si je ukážeme teď v praxi přímo, jak vypadají. Já jako první samozřejmě použiju tenhle ten čistící gel, který je z dračí krví a s extraktem z vrby. Je super, i jsem se dočetl pro nějakou třeba problematičtější pleť, ale přitom pleť teda vůbec nevysušuje. Já si teda navlhčím pleť, takže takhle s dovolením tady budu se sklánět dolů. Tak, pleť je namočena. No a dám si takhle z takovýhle množství. A ten gel, musím říct, že krásně voní a hlavně on je takovej jako hodně jemňounkej a tak jako pěkně klouže, protože on je v něm obsažený i samozřejmě olej, i olejová služka. Jak můžete vidět, tak on jako zase nepění, jo? Ale díky tomu, jak je tam i ten olej, ta olejová služka, že není takovej jako suchej, nebo jak bych to řekl, tak jako třeba u jiný gelu, jak jsem vám ukazoval ten od Kajo, tak tam jsem měl pocit, jako že na pleti nic nemám, jo? Protože nepěnil, ale nebyl takhle jakoby trošičku olejovej. A tady je to úplně jiný, tady prostě i byť přestože nepění, tak ale cítím na té pleti, že krásně prostě tu pleť jakoby čistí a hlavně, že tam jakoby něco mám. Takže já ho jdu teda opláchnout. Osuším. Tak. No a teď jdeme na další krok. Jako samozřejmě normálně dalším krokem by bylo pleťové tonikum. To ještě teďkon nepoužiju, protože já ještě použiju ten čistící scrub, tady ten peeling pleťovej, který je s lískoříškovým olejem, obsahuje blue tansy olej a obsahuje vlastně modrý jíl, který zase dodává ty super čistící vlastnosti, ale přesto vlastně on nevysušuje tu pleť, je vhodný pro všechny typy pleti. Já si naberu takhle trošku špachtličkou. Já nerad do tady těch kalíšků šahám prstama, takže prostě vždycky používám špachtličku. Potom si dám prostě to takhle k jednu, asi takovýhle množství, jo. Ty peelingové částečky jsou velmi jemný, jo. A ty peelingové částečky jsou teda z ricinového oleje, jsou to kuličky, takže opravdu jemňoučky. A já to nanesu takhle jenom na pleť. Teďkon to můžu masáží prostě si udělat ten peeling, ale já chci prostě, aby ta pleť byla krásná, takže ho nechám 5 minut působit jako masku a pak teprve ho smiju. Tak, 5 minut uteklo a peeling jdu teda smít. Já si teda trošičku, ono můžete udělat masáž suchýma rukama, ale já si jenom natočím trošku prsty a ještě takhle si prostě udělám hezky jemně masáž, protože ono, když přidáte tu vodu, tak prostě, nebo když si navlhčíte ty prsty, tak ono to líp klouže. Není to takový jako suchý. A takhle si prostě ještě opílinguju jemně, netlačit prostě a hlavně tady vlastně třeba to téčko, tu té zónu, jo, to potřebuje pořádně vyčistit vždycky, hlavně u masnější třeba pleti nebo smíšený takhle, jako mám třeba já, tu suší část, tu jako nemusíte tolik peelingovat, no a teď už to jenom spláchnu. Tak peeling opláchnutý, mám krásně hladkou pleť, není vůbec vysušená díky právě obsahu těch olejů v tom peelingu. Můžete ho, buď já třeba ho oplachuju, ale nebo si můžete navlhčit nějaký ručník, nějaký bavlněný třeba a jakoby stáhnout to, ale a pak třeba ještě opláchnout, protože oni někdy
ty kuličky vlastně, tak ty ricinový, tak oni jako zůstávají na pletě, že je potřeba pořádně je prostě stáhnout dolů, když má takhle fousy jako já, tak pak jsou tady takhle ve fousech, takže je lepší fakt jako pak důkladně opláchnout. No a teď nastává ten čas, kdy právě tu pleť stonizuju a já teda použiju tonikum tady to, který mám z Jumu, je to teda tady to Centella Asiatica, je to extrakt, je to prostě úplně takový jednoduchý čistý tonikum, který krásně i tu pleť sklidňuje. Takhle si dám prostě do dlaní, jo, a takhle aplikuju na pleť. To tonikum prostě je super, že prostě ani to jako neirituje tu pleť. Tak ještě si dám trošičku, se mi zdá, že jsem si dal málo, já mám rád, když je ta pleť pořádně taková jako zvlhčená. Tak, no a to by bylo tonikum a teď jdeme k dalšímu přípravku, k poslednímu přípravku od Canoru a to je tadyto Microbiome CBD Serum, teda které obsahuje kmenové buňky z CBD a vlastně krásně se stará o tu vaši pleť a má takovou krémovou texturu, takový jako hodně tekutý bych mohl říct, obsahuje i nějaké hydroláty a díky tomu, že takový krémový i oleje obsahuje, tak mě to prostě nahradí i krém. Úplně já vůbec nemusím použít prostě krém, protože podle mě je to úplně dostačující a to vy cítíte na té pleti. Pokud třeba máte nějakou jako suchou pleť, tak třeba pak ještě přidejte nějaký krém nebo třeba nějaký olejček, ale mě tohle úplně bohatě stačí a ten krém ani nemusím používat. Krásně se vstřebává, nezanechává nějaký mastný pocit na té pleti, lepkavý pocit, nic podobného. Cítíte prostě, že máte tu pleť takovou šťavnatou a vyživenou. No a to je všechno. To je celá teda takhle ta, ne rutina bych řekl, ale jsou to ty tři nový produkty od Canoru, který mám, který jsem vám chtěl takhle předvíct i přímo v akci. Takže tak, a pokud jste z Prahy, tak můžete navštívit showroom a prodejnu, jak už jste viděli v minulém vlogu ve Školský 32, a nebo prostě objednat na jejich stránkách, mají toho spoustu a myslím si, že si vybere každá pleť a ty produkty za mě jsou fakt jako skvělý. Já vlastně Canor znám, dalo by se říct, od jejich jako skoro počátku, kdy měli jenom pár produktů a teďkon už prostě mají ten sortiment opravdu docela široký a řekl bych, že se vám opravdu vybere každý a furt se zlepšují a furt ty produkty mají lepší a lepší, takže za mě můžu vřele doporučit tady tu českou značku. Samozřejmě vás nesmím ochudit o kávu, že jo, vy byste mi to potom v komentářích vyčetli, takže si zase společně takhle uděláme kávu. Jenom bych chtěl říct, že tohle je má druhá káva, jo. Já vždycky, když mám volno, tak prostě si po ránu dávám dvě. No a jelikož dneska jsem stával opravdu hodně brzo, tak druhou si dělám teďkon a asi to i pak stačí, no. Takže kapučínko a jedem. Rádička, paráda. No. Krásná pěna bohatá. Tady takhle enzík, podívejte se na něj. Ahoj, buchťáčku. Kde máš Britny? Jo, nahoře. Tady teda trošku rozvalchováno. Tady naše kočička. No. Takže napiju se kávy. Dobrá kávička. A jinak tady, co se týká tady toho vlogu, tak je to takovej vlog jako random, jako bývají všechny vlastně random. Docela. Ale já tu mám totiž zase nějaký
různý věci, které mi dorazily, které jsem vám chtěl ukázat už minule a zapomněl jsem na to, tak vám je ukážu teďkon. Takže doufám, že si tady z toho vlogu vybere každej. A ona má dneska dorazit mamka. Jarda je totiž v práci teďkon, protože má sobotu, ale zítra má volno. No a zítra spolu jdeme s Jardou, protože jak v minulém vlogu se vám ukazoval tu sedačku, tak my jsme se teda rozhodli, že si ji teda pořídíme, vyměníme tady tu rohovou, co máme, protože je zbytečně i velká. To dodání teda té sedačky by mělo trvat, co nám tam paní říkala, co jsme se ptali, tak říkala, že to trvá 8 týdnů, teda než jakoby tu sedačku vyrobějí a než ji jakoby doručej. Takže máme na to 8 týdnů, aby jsme se zbavili tady tý, takže ji budeme darovat za odvoz. Takže já předpokládám, že co vidíte tady to video, tak už tu sedačku jako nemáme. A že jsme se ji jako tak nějak jako zbavili, jo. Ten Enzík ne, tam za mnou. On je jako hrozný morous. Furt otravuje. Před chvilkou dostal pamlsky a prostě stejně. No. A no a nevím, ještě co vám natočím tady v tom vlogu, ještě uvidíme, co všechno vám ukážu a zaznamenám. A prostě tady to je takový to hlavní, že s tou sedačkou. No jinak, jo, dneska s mamkou jdeme teda ještě, půjdeme samozřejmě, protože když přijede, tak chce jít někam na nějaký nákupy, takže s ním půjdu na nákupy, nebo na nákupy, chce si prostě něco pořídit, říkala snad nějakou kabelku nebo něco takového, tak se podíváme a uvidíme, jestli i něco si já pokoupím, když tak vám to samozřejmě ukážu, že to nesmí prostě chybět. Jo a jednak máme přírůstek tady takhle v naší zeleni. Už tady tu masožravku jsem vám tenkrát ukazoval. A tý se teda náramně daří, protože podívejte se, jak roste krásně. Venku houka nějaký zase sirény, opět klasika. No a potom, protože máme ještě, jsme měli jeden tady ten jakoby mechárium, nebo jak bych to řekl, takový závisný, tak Jarda ještě pořídil další, tady dvě tyhle ty masožravky, tady tu takovou tu známou. Tamhle tu druhou. Kupoval i zeminu, která je přímo substrát, který je přímo teda pro masožravky. No a zatím se jim teda taky daří. Ty mají takhle větší tu kopulinu. Takže máme z toho radost. Velmi rychlý update, co se týká čističky vzduchu, tady ty od Dyson, kterou jsem vám ukazoval vlastně unboxing v minulém vlogu, tak čistička funguje naprosto parádně, jsme s ní moc spokojení. Teď ji teda mám vypnutou, protože mám otevřený balkon, takže to pak nemá úplně smysl a zbytečně by jela. Každopádně teď jsme ji taky měli přes noc puštěnou na ten noční režim, což ona je úplně tichonká, jako trošičku hučí, ale fakt jako malinko, ale dává takový jemný vánek, takže to bylo moc příjemný, protože teď byly jako fakt vedra. Není to prosím vás klimatizace, jo? Takže ona jako ten vzduch jako neochladí, ale ten vítr jako nahrazení i toho větráku a zároveň je to čistička vzduchu, tak to je jako super. No. A jede teda úplně jako skvěle. Já jsem se tady voněl nedávno, jak jsem šel do práce, a ona úplně najednou, úplně to zčervenalo, objevil se tam taková jako značka, úplně jako nebezpečí a prostě vyjela ten, najednou ten výkon na maximum a teda okamžitě jako jela jako blázen. A to je prostě, když se voníte, tak ona to indikuje jako ty těkavý organické látky a okamžitě se to snaží ten vzduch právě pročistit, jo, takže jak už jsem říkal i minule, pro ty z vás, co si rádi voníte byt a chcete, aby to u vás vonilo, tak tady to asi úplně nebude nejlepší volba, protože ta čistička, pokud ji budete mít zapnutou, tak ona prostě to okamžitě bude detekovat a bude se to snažit prostě pročistit, jo, ten vzduch, takže když budete si chtít navonit byt, tak prostě tu čističku budete muset vypnout. No, takže toť k čističce. Hleďte, chtěl bych vám ukázat skvělý tip z DMK, jo. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak už jsem vám to tam ukazoval. Mě tady na to přivedla kolegyně z práce. Ona říká, hele,
zkoušel si tady to, to je úplně úžasný. A že jí to taky doporučila nějaká kamarádka a koupila si to a je to skvělé. Je to prosím vás tady ten Cryo masážní roller, kterým můžete masírovat prostě obličej, záda, ruce, nohy, prostě opravdu na celé tělo. Taková jakoby blbost, ale funguje to skvěle, protože to je tak mega příjemný. A já vám ještě ukážu, jak to vypadá vevnitř. Můžete to dát vlastně do mrazáku i, nebo do lednice a tu kuličku vlastně si tím nachladit. Jo, je to takhle prostě kulička v tomhletom obalu, takhle 360 stupňů, jakože se to točí všema směrama. Ten obal je vyrobený teda z pšenice, je teda recyklovaný a recyklovatelný. A tady to je teda nějaký rezin, jo? Je to nějaká pryskyřice, ta kulička. Ale to normálně takhle si jenom jedete po zádech. Je tak příjemný, akord u té páteře nebo u těch ramen, mega, mega příjemný, takže tohle můžu doporučit. Takže jsem to hnedka kupoval, stojí to 135 nebo 139 korun, je to od Ebelin, privátka DMK a tohle za mě jako skvělej fakt jako tip. Jsem říkal, taková blbost, ty vado, a člověka by to nenapadlo, ale tak skvělý je to, fakt dobrý, fakt můžu doporučit. Takže trošku změna, mamka nakonec teda nepřijede, protože prý zaspala a že už se jí jako nechce a protože ona má novej tablet a ona ho chtěla, totiž to byl hlavní důvod, proč chtěla přijet, že má novej tablet a chtěla ho prostě nastavit nějakým způsobem, ale jelikož my tam jedeme kvůli té svatbě, tak ona řekla, jak mi to nainstaluješ, až přijedete, takže prostě nepřijede, takže půjdu do města sám a tím pádem se trošku mění ten rozvrh a já skočím do Krás Orientu teda vyměnit si vůně na další natáčení, takže potom možná vám ještě ukážu, protože tam mají nějaké novinky a budu se podívat asi nejspíš do Home Price, protože si chci koupit nějaký kalhoty do práce. No, takže tak, ale nejdřív tady musím vytřít, protože tady je to celý poblitý a tak dále, tak aby tady bylo trošičku uklizeno. Co se týká vytírání, já nevím, jestli jsem vám to ukazoval tady, myslím si, že ne. Už nějakou dobu mám tady ten mop s tímhletím kbelíkem, ale na Instagramu jsem vám to, myslím, natáčel. A to je takovejhle otočný mop, který má takovou malou hlavici, jo, a takhle vlastně na suchý zip, tu víte co, no ten hadr. A tohle je zajímavý v tom systém, jinak jo, mimochodem já jsem ho objednával z Joomu, jo, takže já vám dám když tak odkaz na Joom, kde ho seženete. A já jsem úplně mega spokojený s tím, protože vy vlastně nalijete tady do té nádržky vodu, jo, jenom tady doprostřed. A to je všechno, stačí litr vody, vůbec víc jako vody nemusíte, jo, takhle to tam zacvaknu, ono to můžete lejt tam tady tou dírou a tady to okolní slouží k tomu, protože vy když ho pak ždímáte, tak vlastně ta špinavá voda vám se odstřeďuje tady do té další jakoby nádobky a tady ve spod je takhle špunt a vy pak tu špinavou vodu vypustíte. Já to teda nepoužívám, já prostě vemu ten kbelík celý ho vyleju jako, jo, a funguje to tak, že vy to na to napíchnete, je to jinak teleskopická samozřejmě tyč, tak napíchnete, tady se to otevře, je, jo, a potom takhle vlastně tím pohybem, tím tou rotací zároveň ten mop vlhčíte, jo, takže on je pak vlastně akorát mokrej. Pak to zpátky tady to zaklapnu, mop mám navlhčený a můžu drndit a jedu. A díky tomu, že ta hlavice je takhle krásně otočná a že není veliká, tak úplně super všude zajedu a prostě to vytírání je úplně mega rychlý, takže já tady s tím produktem jsem naprosto spokojený a můžu jako doporučit. No, na mě to všude teda lítalo, jako na sockách a fakt je to dobrý. Takže dávám odkaz a uvidíte, no, jestli si ho budete chtít pořídit nebo ne. A je to taky kompaktní, malý, i ten kbelík není prostě nějaký veliký,
Takže za mě úplně jako paráda. Tak já jdu vytřít a nebudu tady kecat. No a když už jsem u toho vytírání, tak i rovnou vyluxuju. Jinak, kdybyste se ptali, jo, Dyson, vlastně máme ho rok, myslím si, že už je to rok, tady tu V15 a můžu říct, že opravdu ho můžu doporučit, že jsme nadšený a vysává úplně skvěle. Jinak možná jste si mohli všimnout, nebo nevím, ale nemáme tady koberec, my jsme ho sundali, protože prostě furt nablito a to a už jsme toho měli dost, takže jsme ho prostě se rozhodli, že ho dáme pryč a koberec tady žádný mít nebudem a myslím si, že to je prostě lepší. No a já jdu luxovat. No a stejně uvidíte, že ten bordel prostě od těch chlupů je tady tu. Tady takhle. Vidíte. Co se týká ještě toho vysávání, jo, tak my jsme se ještě krom sedačky asi rozhodli, dlouho jsme se rozhodovali, že si pořídíme robotický vysavač. Nejdřív nám byl vymluvený, protože my jsme teda takhle, když jsme se koukali na tu čističku vzduchu v Dysonu, tak oni tam měli i ten jejich robotický vysavač. On je teda moc pěkný, jo, akorát nám vadí to, že on teda nedokáže vytírat a za ty peníze, za který jako ho prodávají, tak to je prostě úplně jako nesmysl. Jo. A pan nám tam teda řekl, že si myslí, že u nás je to jako zbytečný, když máme 55 metrů čtverečních. Říkáme, asi máte pravdu, no. Tak jsme nejdřív řekli, no, tak nic, tak prostě jako robotický vysavač žádnej, jako to nemá smysl. No jenže potom, jak prostě furt tady takhle luxujeme, protože tady máme neustále prostě Britny chlupy, tak jsme říkali, tyjo, neříkej, že prostě bysme ho fakt nevyužili, ten robotický vysavač. A říkám, hele, asi jako jo, protože prostě když on bude jezdit denodenně a vždycky, když budeme v práci, tak prostě to je daleko lepší. No, takže jsme hledali a našli jsme. Nejdřív jsme uvažovali teda o Rumbě od iRobot, protože iRobot samozřejmě byli první, který jako vymysleli robotický vysavače, ale my jsme hledali i, aby byl nízký, aby nám zajel pod stolek, protože ten má 10 cm vlastně ten prostor a všechny ty roboti mají právě, jsou vysoký tak 10 cm, že mají nahoře ten lidar. A našli jsme tu Rumbu, která právě to nemá. A je 8,5 cm nebo 8,7 cm vysoká, což úplně splňovalo naše požadavky. Ale ta cena je taky jako brutální. No, ale našli jsme alternativu a našli jsme od značky Robzone, který právě taky takhle nízký, má ještě lepší to vytírání, protože má rotační kartáče, to žádný jiný nemá. Ono teda ten Robzone nekoupíte nikde jinde, než prostě na jejich oficiálních stránkách, na jejich e-shopu. Není taky úplně nejlevnější. Teď je tam teda nějaká akce zaváděcí, protože mají právě ten novej, který právě má ty kartáče. Takže jsme se rozhodli, že ho objednáme a asi zítra ho budeme objednávat, takže určitě se těšte na nějaký první dojmy zase z nějakých pomocníků chytrých do domácnosti a to vám asi natočím do dalšího vlogu. Určitě tady do toho ne, takže to je jenom tak jako pro info. No a když už jsem se tak zapotil u toho vytírání, tak není nic jiného lepšího, než si tady sednout celý spocenej a ukazovat vám nějaký novinky. Tak to když tak jako omluvte, že jsem trošku jako zapocen, protože venku je prostě jako dneska stejně furt vedro. Každopádně, já tu mám 3 balíčky a jednu ještě jeden produkt z péče o pleť, jinak tam mám, jo, vlastně jeden taky. A tím hnedka začnu. Já vám to musím ukázat teďkon, protože já bych to určitě zapomněl v nějakých následujících videích. A to je inovovaný sérum od Jane Scrivener. Je to tady to C-Correct a je to sérum, teda, který já jsem ještě neskoušel tady to. Já jsem měl to jejich, ježiš, teď nevím, jak se jmenovalo. No tak to je vrchol. A to bylo úplně parádní od Jane Scrivener. Halite, spotřebováno, teď myslím posledních bylo. A
To bylo naprosto bombastický. No a tady to je teda inovovaný. Obsahuje teda vitamin C, jak už název napovídá. Je tam teda kakadu olej, nebo je tam z kakadu švestek. A pak tam je samozřejmě i nějaká kyselina, určitě hyaluronová a tak dále. Prostě má jako krásný složení. A je tam i vitamin E a C. A co je inovovaného, je to, že je enkapsulovaný. To znamená, že zapouzdřený vlastně v kapsličkách a uvolňuje se to do pleti postupně, což je fajn a oni tím vlastně zachovávají maximální aktivitu těch aktivních látek a taky čerstvost a to i díky tomu balení, které je teda airlessové. Co se týká té textury, to vám taky takhle ukážu. Tak a to je takovýhle, takový jako gelovo krémový, jo, a krásně se hnedka zapracovává a nádherně voní, nádherně voní. Je to taková typická vůně prostě pro Jane Scrivener a já tu vůni zbožňuju a oni mají jako fakt skvělý produkty. S žádným z produktů, který jsem měl, jsem nebyl jakoby nespokojený. Tak. Se všema jsem byl spokojený, fakt jako super. Dokonce jsem byl i na kosmetickém ošetření s Jane Scrivener a to je taky úžasný, to ošetření. To můžu vřele doporučit. Určitě se mrkněte na jejich stránky, na Seal Beauty, kde určitě mají i rozpis, kde se dá zajít na ošetření právě tady s tou značkou. A za mě teda úplně super, skvělá značka, kterou můžu vřele doporučit. Mají tam fakt krásný produkty a hlavně spoustu jako aktivních látek a prostě vidíte, že ta pleť s používáním těchto produktů je daleko hezčí a že to prostě něco dělá. To je jako ta hlavní myšlenka, že jo? A to hlavní, co chceme. No a vrhám se teda na ty balíčky. První balík, který tu mám už hodně docela dlouho, je z Elnino a je to tady ta vlastně limitovaná kolekce od Gabriely Salvete, která se jmenuje Denim Story a je to vlastně set nebo edice, která obsahuje, takhle jsem to dostal v téhletý krásný krabici, která obsahuje produkty samozřejmě z dekorativní kosmetiky. Jak můžete vidět, tak hodně, takhle musím přidržet, aby mi to nespadlo. Hodně laků na nechty, krásný laky na nechty, jak prostě takový nude, tak i třpitivý, třeba tady ten je krásný, tady ta krásná barvička, tu bude určitě používat mamka, ta už hnedka, jak to viděla, tak se mě ptala, prej Ježišmarja, to chci ty laky, tak já je samozřejmě dám, protože já úplně je nevyužiju, že jo, tady ten je taky moc pěkný. Taky taková hezká nude barvička do růžová. A pak mají i takový jako třpitivý, jo, v té kolekci. Třeba takovejhle. Ten je úplně takovej třpitkatej. Takový jako topr. Potom i klasicky vlastně takovejhle stříbrnej. Jo. A takovejhle, ten má v sobě i několik barviček. Jakoby vlastně to taková bílá. Nevím, jestli to tady úplně uvidíte na tom videu, jak se třpití krásně, to hází takový odlesky. No prostě krásný, ty laky jsou hezký, jich tady 2, 4, 6, 7, 8, 9. 9 laků na nechty a potom už je tady dekorativka a tu vám takhle ukážu trošku zblízka. První jsou tady ty gely na obočí, takhle jeden je transparentní a jeden je zabarvený. Já tu mám teda ten transparentní a pak mám tady v odstínu dark brown, je to eyebrow glue gel, takže takový jako lepivý gel, já jsem si ho dával na obočí, jinak mimochodem, já už jsem na tady to natáčel Reelsko na Instagram, tak já vám ho asi hodím sem do rohu, takže se můžete podívat na celý kompletní líčení, protože dneska se s tím určitě líčit nebudem. A ten gelík vypadá takhle, je to v takovéhle tubě, a má normálně klasicky takhle kartáček, který se zužuje, takový malinký, takže krásně to obočo prostě můžete tím vyčesat. Já ho můžu vlastně teďkon použít, protože proč ne, že jo? Jo. Líčit se tady nebudu, ale aspoň gelík takhle vám můžu ukázat.
Takže za mě fajn produkt. Ten průhledný jsem neskoušel, ale ten bude určitě stejný jako tohleto, akorát, že prostě bude průhledný, transparentní, nebude nějakým způsobem to obočí zabarvovat. Dál tu mám tady tu linku ve fixu, tady tu voděodolnou, Waterproof Perfect Fit. Tak, takhle vám ji ještě ukážu. Je to prostě klasická takhle linka ve fixu, ale má vlastně ten hrot se štětinek, což je super, skvěle se s tím pracuje a uděláte s tím úplně prostě precizní linku. Je tam i takhle, že se to jako, že si tu náplň krásně tam dostanete do toho hrotu. Takže ta je úplně skvělá, s tou se mi pracovalo fakt úplně perfektně. Další, tam je Oversized Waterproof Lashes, takže řasenka. Takováhle. A ta má teda takovejhle kartáček, klasický, který se teda trošičku zužuje nahoře a je teda voděodolná. Já jsem tu její voděodolnost neskoušel, ale co jsem koukal na Instagramu, tak si mega, mega chválí, že prý jako fakt vydrží všechno. Dokonce tam bylo video i slečna, že si ji vzala k moři a vyzkoušela prostě v moři ve sprše a furt ji držela skvěle, takže asi bude jako dobrá. Co se týká mě, já jsem ji zkoušel právě na to video, tak udělá ty řasy hezký, hezký jako oddělí, malinko zahustí, není úplně nějaká extrémně zahušťující, to bych jako neřekl, spíše trošičku, spíš taková prodlužující a pracoval se mi s ní hezky. Je taková řidší ta konzistence, není úplně jako hustá, takže ona úplně jako neobalí ty řasy, neudělá úplně takový extrémně výrazný efekt, ale za mě myslím si, že se dá vrstvit, takže úplně OK. A poslední produkt v téhleté kolekci džínové je tedy paletka na oči. Jsou to teda oční stíny. A takhle v krabičce, jinak samotný to balení je takový černý, jak má Gabriela Salvete. Takhle. Jo, obsahuje 9 očních stínů. Hned vám je ukážu. Tak, podívejte se. Jo, ty oční stíny. Krásně se s nima pracuje. Jsou tu matný nějaký nude odstíny, máte tady i třpitivej takovejhle vlastně lesklej, tady ten je taky takovej lesklej. Ty modrý jsou brutálně pigmentovaný, ten prostřední plus tenhle ten tmavěj, hodně temný, temně modrý, ten je taky hodně pigmentovaný a mně se s ním pracovalo moc hezky teda, musím říct, s tou paletkou a pigmentace za mě úplně dostačující, akorát není to úplně něco ultra pigmentovaného, ale to líčení s tím stejně uděláte prostě jako pěkný a neflekatila, hezky se rozmazávaly ty stíny, takže za mě jo, já nemůžu říct nic jako proti a tahle paletka mi se dělá, vlastně všechny ty produkty byly fajn a hezky se mi s nima pracovalo, takže seženete na Elnino. Myslím si, že tam ještě určitě budou, i pokud vidíte tohleto video, tak se když tak omrkněte, já vám když tak dám odkaz samozřejmě dolů do popisu videa. A to by byla teda celá sada, nebo tady ten balíček od Gabriely Salvete a jdeme na další produkt. Ze mě už normálně úplně leje, vy to asi nevidíte, ale já jsem úplně durch, tady vedro, ještě když mám zavřený teď balkon, jako jo. Protože jinak byste nic neslyšeli, protože venku je prostě hluk, protože tam zase nějaký zbíječky dělají. Každopádně přesouvám se k tomu produktu. Ten vám ukážu velmi, velmi rychle, protože ho ještě nemám prozkoušený a hrozně se na to těším. Je to takováhle krabička a tu mám z Jumu a je to takovej pomocník péči o pleť, elektronický. Je to takovejhle pomocník, ještě vám ho ukážu samozřejmě zblízka. Hezky je to zabalený. Není to na baterii, je to prostě integrovaný, že sem dáte kabel do elektriky. Má to několik funkcí, pak s tím takhle jezdíte právě po pleti. Má to mít nějaký infra něco, nevím, počkejte. Jo, dobrý, nemusím brát mobil, mám to tady, že jo. Radiofrekvenční a je to multifunkční, jsou tam snad 3 druhy ošetření. Ještě si to musím pořádně pročíst, protože se toho jinak jako trošku bojím, když nevím úplně, jak s tím pracovat. Tady je právě display a jde tam nastavovat různý intenzity, různý typy ošetření pleti a já jsem koukal i na nějaký jako video zahraniční a četl jsem i jako recenze, že prej to je fakt dobrý a že to
dobře funguje, že opravdu vidějí výsledky, takže to vypadá velmi zajímavě. Je to teda nějaká mini značka, nebo jak se to jmenuje? Hifu, ne mini. Je to Hifu 2.0, je to právě nová generace, předtím byl trošku jiný tady ten přístroj a jsem na to mega zvědavý. No, takže toť k přístroji, víc vám o něm asi teď neřeknu, protože ho ještě nemám prozkoušený, ale už se těším, až ho vyzkouším. A můžete si buď objednat ho samostatně, a nebo o něco malinko si připlatit, že ho máte takhle i v tom dárkovém jako balení v téhleté krabici, takže... Tak a objednával jsem ho právě z Joomu a přišel mi hrozně rychle, přišel mi asi za týden, takže to jsem docela čuměl, to jsem nečekal, takže i perfektní rychlá doprava. A poslední balíček, který tu mám, je takováhle krabička, je od značky Kio nebo z e-shopu, vlastně koreankosmetika.cz, protože oni spouštějí, oni už to teď spustili, co vy vidíte tohleto video, a spustili předplatné na pleťové masky. Funguje to vlastně tak, že vy si objednáte to předplatné a vždycky to zaplatíte 20. den nějak, myslím, že 20. den v měsíci a na začátku měsíce vám přijde várka pleťových masek. Můžete si zvolit, jestli chcete 5 nebo 10 těch pleťových masek mít v tom balení, v tom balíčku, a oni vám to prostě různě takhle mixujou, takže vy vlastně nemusíte se starat o to, abyste si furt dokupovali masky, protože takhle budete mít neustálý přísun masek. Já myslím si, že to je fajn, že to je super. Tady to předplatné, vím, že to dělá více firem, různá takhle předplatná, vlastně i s kosmetikou nebo tak, a tady to je takový fajn nápad, že to je vlastně s maskama péče o pleť. A já jich tady právě mám 5 a jsou různý, jo. Jsou fakt od různých značek. Tady na tu se moc těším, to je tady ta od značky Medipeel, taková bambusová, jo, bambu sisa bomb teda, já jak to čtu, tady to mám zrcadlově, tak melu nesmysly. Je tam teda bambus, je tam centella asiatica, to je vlastně se nazývá i ta sisa, nebo sika, tak sika, a centella asiatica je hodně využívaná v péči o pleť, je to vlastně pupečník asijský, je skvělý pro všechny typy pleti. A pak je tam samozřejmě kyselina hyaluronová. Další masku mám právě tu centelu Madagaskar, oni mají vlastně celou sérii kosmetiky pleťový, tady ta značka, mají moc pěkný produkty, vy už jste u mě určitě viděli několik produktů, jsem měl tady od té značky a super. Pak tu mám nějakou esenci Cucumber Radiance and Moisturizing od Mizonu, tady tu s okurkou, tak tu taky moc rád vyzkouším. Pak tu mám od Some By Me, to je velice známá značka, která se hodně zaměřovala třeba na problematickou pleť. A tady ta teda maska je hydratační, protože je to Real Hyaluron Hydra Care Mask a měla by být teda hydratační, zjemňující samozřejmě. No, tak na tu jsem taky mega zvědavý. A pak tu mám ještě od Myši tady tu aloe. Jo, takže takhle 5 masek, předplatným myslím si, že úplně super, ještě teda nevím cenu toho předplatného, ale to se mrkněte dole, protože já tady to video natáčím, kdy vlastně ještě to předplatné nevyjelo, tak se můžete takhle mrknout a myslím si, že to je fajn, pokud milujete takhle plátinkový masky a chcete zkoušet i nové masky, tak tady to můžu vřele doporučit. No a to by bylo prozatím všechno. Já se jdu teda připravit, jdu se převlíknout a jdu do těch krás Orientu teda. I když on se tam trošku zatahuje, oni říkali, že má dneska pršet. Takže při mém štěstí já vyrazím, když bude prostě úplná nějaká průtrž určitě. Uvidím, no prostě jdu se připravit. Tak já jsem na odchodu, kdyby vás zajímal outfit, tak tyhle ty Nike, ty jsem objednával z Joomu, ty jsou super. Kraťasy Nike, tady ty krémový, ty jsou taky parádní. Má je i Jarda a on pak mi je koupil taky, protože jsou fakt mega pohodlný. No a Fuji tričko Bato Hero, to je prostě luxusní. Jak je to kropnutý, že to je široký a není to dlouhý, tak je to mega pohodlný a jako úplně super. Takže já razím do krás Orientu. Fuj, já jsem dorazil domů, jsem
úplně splamenej, ale z Krás Orietu mám samozřejmě nový parfémy, teda na natáčení a na focení. Asi vám je tady ukážu, protože tam jsou nějaký zajímavý, který se mně moc líbějí. A mám tady tašku z Half Price, takže úspěšně jsem pořídil kalhoty dvoje, tak vám je pak taky ukážu, jinak v Half Price jsem si jako naivně vzal menší číslo, tak jsem si z toho vedra už ani nemůžu mluvit. V kamice zkoušel, takže ty jsem nedopnul, takže jsem si pak vzal troje. Všechny troje mi byly a byly pěkný, ale říkám, nemůžu si vzít všechny troje, protože to už by bylo moc peněz, takže jsem si vzal dvoje a ještě nevím, jaký teda budu mít jako pracovní, no. Protože jsou oboje jako hezký, no, a nevím, jestli se mi chce jako je úplně zničit v práci. Takže já vám je pak ukážu, ale teď si jdu odfrknout, protože jsem úplně vyřízený. Takže tady jsou ty kalhoty. Jedny jsou opravdu takový kalhoty, které jsou super lehoučký. Jsou teda od Bugatti značky. A ty byly za 12,99. Ty jsem si musel vzít teda ve velikosti XL. Oni jiný ani neměli, tak říkám, ty mi budou určitě velký a sedějí. Jsou malinkato větší, ale sedějí jinak perfektně a jsou úplně příjemňoučký. Strašně příjemný materiál. Jsou tmavě modrý, tady možná to vypadá světlejší. A druhý jsem si vzal klasický úplně džíny, jo, v takovýmhle, v tom rovném střihu. Úplně prostě bez žádného šoupání, nic, jsou to levisky za 1139 korun, jsou to ty, kde to je, pice dvojky, no a taky úplně super, úplně mi se dějí krásně, takže já si je vyzkouším a ukážu vám je ještě na sobě. Tady jsou teda ty první, ty Bugatti, ty úplně lehoučký, ty jsou úplně žužo, ty jsou tak příjemný a pohodlný. Asi ty budu nosit do práce, no, protože jsou fakt mega příjemný. Oni jsou trošičku tady teda, kde mi dělají bouly, jsou trošku větší jako asi na zadku, jak jsou XL-kový, ale není to úplně nic jako hroznýho a do práce si myslím, že budou fajno, že budou dobrý. Ještě vám je ukážu možná takhle, abyste viděli, jak vypadá ta barva. Hezký i střih mají teda, sedí fakt úplně krásně, akorát úplně, no. No a tady jsou ty levisky, ty sedí úplně, úplně parádně. Ty jsou fakt moc hezký. No, takže ty asi jako nebudu nosit do práce, ty si nechám normálně a budu nosit ty. Podívejte, ještě vám je ukážu taky takhle, jak vypadají. Jo, super. No. Takže takhle mám radost, zase vydařený nákup. Tak, odráží se sem světlo, já jsem si takhle sednul, takže omluvte, že prostě to je takový jako zvláštní ten obraz, ale tady máme Britney. Ahoj. No a já rychle vám ukážu novinky, které mám z Krás Orientu, protože si myslím, že stojí za to. A začnu hned tou první, která možná, když vidíte tohle video, tak je bohužel vyprodaná, ale je to prostě bestseller a je o to obrovský zájem a to je od La Taffy jejich vůně Eclair, která teda mimochodem, podívejte se na ten nádherný flakon, ten je úplně nádherný a tohle je taková sladká vůně, která prostě je jako, já tomu říkám, žrádelní vůně, jo, tady těm. Já si vezmu na pomoc telefon a mrkneme se, co obsahuje, jo. Samý sladký dobroty, protože tam najdete v hlavě karamel, mléko, cukr, v srdci je med a bílé květy a v základu je vanilka, pralinka a pyžmo, takže prostě samý žrádelní úžasný věcičky. Takže to by byla první vůně. Druhá, ta je taky taková trošičku žrádelní a to je mango. To je tady ta od Ayatu s tímhle tím krásným flakonkem a tahle voní úplně jako mango. Je mega, jakože fakt krásná tahle ta vůně a opět vám řeknu, jaký má složení, já si jenom takhle vyhledám. No jo, Enzi, my tě slyšíme všichni, no.
hlavě je mango, pyžmo, ostružina, černý pepř, v srdci je jasmín, lotos, kosatec a v základu je vanilka, ledová růže a pačuli. Takže opět taky krásná vůně za super prostě peníz. A teď vám ukážu dvě taky novinky, které jsou krásné, je jich v té kolekci víc, ale já jsem vybral dvě. Jsou teda od značky Aimal a první z nich se jmenuje Series, nebo nevím, jak to říct, jak se to vyslovuje. A zajímavostí je, že takhle uvnitř v té vrchní části jsou takhle sušený květy a různě třeba i kolikrát ovoce, to je v té druhé. A vypadá to velmi, velmi pěkně, nikdy jsem to neviděl. I samotný ten flakon vypadá hezky, je teda takhle bez víčka. A tady ta vůně je taková, ono totiž na webu ještě nejsou, jo? Já mám asi moc brzo. No, taková svěží, květinová, mírně, a tady prasátka hážu, takže Britney tady řádí. A řekl bych mírně, pudrová i že je, moc hezká vůně. Já jsem si myslel, že tohle to bude vonět jako prostě třeba růže nějaká, ale vůbec, právě že to je docela i svěží a moc hezká vůně. A tady ty parfémky stojí 690 Kč, takže vůbec jako úplně levný. A samozřejmě můžete je mít o 10% ještě levnější s mým kódem MilanoStyle10 nebo pro Slovensko MilanoStyle10SK, takže můžete třeba pořídit. No. A ta druhá, ta se jmenuje Shadow a ta má právě v sobě už takhle, já vám to přiblížím, vidíte, má tam i sušenou růži, pak tam nějaká pryskyřice, jsem si všiml, no prostě krása. Fakt vypadají moc pěkně. A tahle ta vůně taky nevoní vůbec špatně. Taky taková květinová, ale zase taková jako jemnější, nasládlá, ale ne příliš sladká. Taky moc hezká vůně, moc povedená. Myslím si, že bude spoustu dam vonět, protože tohle jsou spíš takový jako dámský vůně. A taková elegantně tahle ta vůně i. Moc hezká, fakt moc hezká teda. Teď mi voní úplně jinak než v tom obchodě, když jsem k tomu čuchal. Líp, jako bych řekl právě, takže za mě úplně super, vybral jsem dobře. A poslední vůně, to tu mám nišovku. Je to od značky Arabian Oud a to je velmi už taková luxusní záležitost. Tenhle ten parfém stojí teda 5990. Není to úplně laciný, ale to balení, to je jako brutál. Jo? Já vám to ukážu ještě takhle zblízka. Podívejte se, je to trošku upatlaný, teda se omlouvám. A já vám ukážu ten zážitek z toho rozbalování. Takhle to odklopíte. Takhle vysunete. A uvnitř se nachází ještě takhle jedna krabice. Tu vezmu a otevřu. A tady na vás vykoukne tento nádherný parfém, který má teda i nádherný flakon. A to balení celý je prostě mega luxusní. A já ho vytáhnu, ukážu vám ho takhle celý. Jak vypadá teda. Je to teda Madavi Gold Edition. Vypadá takhle zblízka, ten parfémek. Podívejte se na to nádherný zpracování. Jo, ještě takhle. Takže kdo by z vás toužil po nějakým echt gold, echt luxusu, tak může třeba pořídit nějaký parfém z kolekce nebo od značky Arabian Oud, protože všechny jsou takhle vlastně takový jako luxusní hodně. Je teda unisexový tenhle parfém a řeknu vám, co teda obsahuje. V hlavě kardamom, silná arom, jo, kardamom prostě, v srdci je ananas, fazoletonka, skořice a vanilka a v základu teda vanilka a toť vše. Ono to totiž tady je trošku jinak napsané, proto jsem se zasek, jo, protože tady je kardamom, silná a aromatická vůně kardamomového koření, ananas,
to nevím, jestli jsem teď říkal, chutná ovocná vůně, fazole tonká, teplá a sladká, vůně připomínající mix kořice a vanilky teda, a v základ vanilka sametová vůně dodávající parfému teplo. A ten parfém je opravdu hodně už výrazný. Řekl bych, že spíš podzim, zima, určitě ne teďko na léto, to je podle mě jako těžkej, ale je jako pěkný. Je to takovej ten prostě orientální typ, jo, to ty vůně, taková silná, pronikavá vůně, takže jí stačí úplný malička to, takže vám mega dlouho podle mě vydrží a bude dost silná na to, aby držela pořádně i na oblečení. Takže toť tady k takovému ještě luxusnímu kousku. No, mě je zase vedro a to by bylo všechno a já už se asi nejspíš dneska přihlašovat teda nebudu, myslím si, že už jsem tady toho řekl dost a ukázal a přihlásím se vám zítra asi už společně s Jardou, protože Jarda má zítra volno samozřejmě. A vás zdravím, máme tady druhý den a tentokrát se vám hlásím i tady s Jardou. Budeš zdravit? Ne. Ne. Určitě se vám po něm stýskalo. Pozitivní Jarda. Ano. No a my razíme, jako minule, tak razíme teda do Lumax nábytku a jdeme zabukovat tu sedačku. No. A pak ještě se pojďme podívat do Half Price, protože jak jsem tam nakupoval včera ty džíny, tak já jsem dostal ještě kupon poukaz na 300, tak to využijem a Jarda si tam koupí taky ty levisky, protože jsou fakt moc pěkný a ještě s 300 kuponem je to prostě super. Tak my už jsme skoro tady, tam je metro Hloubětín a tady takhle za rohem. Děkuji. To už jsem vám ukazoval v minulým videu a tady je ten Lumax nábytek, takže jdem. Tak, my jsme změnili lokaci a jsme na náměstí Republiky, na Poříčí a jdeme na Václavák do Half Price. No a tady to takhle je, no, náš nejoblíbenější obchůdek a teďkon udělali pánský dole a bylo předtím nahoře a teďkon je právě minus jedničce. Asi tady natáčet nebudu moc, takže vám to stopnu. No a dole to sjednotili, takže tady udělali i vlastně boty a všechno. Celý pánský, je tady toho opravdu, opravdu hodně a my jdeme cíleně na ty džíny a tady do luxury brand. No víš, jak jsou drahý ty trička. Strašně drahý. Jsou krásný, no. Drahý jako prdel, vzpomenutí. 1900. Hezky. Co? Strašný nesmysl, to jo, a 5000 původně. To jako ani ten matroš není mít, úplně no, úžasný. Batika prostě. No. Takže tak, to je luxury brand, no. Teď ty tepláky se mi líbějí, ale jsou mega drahý, ale jsou hezký, mně se prostě líbějí, no, já se nemůžu pomoct. Ale dají se tu sehnat i pěkný kousky, však to vy víte z našich videí. A ty rifle jsou tam vzadu. Jakoby tyhle boty jsou moc hezký, ale cena už tolik hezká není a jsou moc malý teda. A to je vlastně v tom luxury. Jsou tady takový jako zajímavý velmi kousky. No, takhle. Tady ta, třeba tyhle ty. Ty jsou hustý. Ale prostě tolik bych za ně nikdy v životě nedal. Tak, my jsme se ještě neplánovaně stavili ve Starbucksu. Dáváme si jejich bagel s vajíčkem a já jsem si dal tady to frappuccino jahodový a Jarda si dal malý matcha. No. Dorazili jsme domů zdárně, čekali jsme dlouho na tramvaj, která jako asi úplně nejela, ale to nevadí, domů jsme dorazili. Jarda si teď zkouší ty rifle, koupil si teda taky dvoje, a i když já jedny kalhoty, vlastně jedny rifle a jdu vám je ukázat. Už tady na mě kouká. To jsou ty, tady to no, jsou to ty, jsme schánili ty levisky. Jo. A
jsou delší o 4 cm, než tam ty, co jsou 30-20, 32 a tohle jsou taky 32. Jo. Dílka, což nechápu. Mě netoč, já nejsem důležitý. A bytný? Čauky! No a no, už jsme doma. No. Tak ještě ty druhé. No, já se nechci, ty mi sedí. Jo, tak já vím, takhle teda ukážu. Mě to se na tě zajímá, jakože jak mi sedí. To jsou tady ty ledy, si jmenujou. Dobrý. A jsou to prostě klasický, takhle taky modrý džíny. A je to zajímavé, že to je stejná jakoby velikost i dílka a každý jsou jiný, no. Že tady ty jsou úplně akorát a ty no, levisky jsou kratší. No, jsou taky trošku delší, ale tak to porovnáš. Jo, no, to je pravda. No, každý prostě to má jinak, no. Takže tak. Ti netáčej, nejsem ne. A Britney, no jo, on si nikdo nevšímá, viď? Ty by si zhrála, buk to. Ty lákáš, ty tak lákáš, no, jo. No, no. Ty máš ostrý, ty drapy. No, šikovná seš. No, šikulka. No. No, ty jsi taková podvolává. Co se týká teda té sedačky, jo, to jsem vám vlastně ještě neřekl, tak to bylo rychlý. Byli jsme tam asi 5 minut, jenom se to prostě objednalo online a toť jako všechno. A teď budeme čekat. Vlastně říkali, že to je 6 až 8 týdnů, no, než se vyrobí. Tak už se na ní mega těším. Jsem zvědavý, jak bude vypadat. Určitě bude krásná. No a já bych se asi tady s váma teda tady v tom vlogu rozloučil, tak doufám, že se vám samozřejmě líbil. Určitě budu rád, když mě samozřejmě budete sledovat na Instagramu, kde se všechny novinky dozvíte dřív než tady na YouTube. A já se vám zase přihlásím u dalšího videa, což bude klasika zase v neděli 9:30. Tak jo, mějte se krásně a čus.